Petr Klokočník je ze společnosti Morris Design. Petře, dobrý den. Dobrý den. Petře, vy se zabýváte distribucí dvou prestižních a kvalitních značek. Letterman a Lettlenzer. Tak já si myslím, že u univerzální kleště a nože Lettermana si každý zná. Jak vypadá ten současný sortiment? Ten současný sortiment má asi zhruba 30 různých typů. Dneska jakoby Letterman se moc nemění, spíš obměňuje trošku design, ale jede spíš na tu užitnou vlastnost, než na nějaký vyloženě designové prvky. Tak co máte třeba jako úplnou novinku? Úplná novinka pro rok 2013 a rok 2014, tak je teď tady tenhle ten multitool OHT, což je v podstatě vojenský multitool. Je speciální tím, že má vysouvací kleště, což můžu předvíct, ale doufám, že se mi to povede. Vidím matný povrch také, aby to nebylo v noci vidět. Dělá se ve dvou úpravách, jedna je písková, druhá je černá, tady máme tu černou. Specialitou tohohle z toho toolu je, že má přístupný veškerý nástroje z vnější strany, takže nemusíte jakoby ten nůž celý otvírat. Takže vlastně všechno je přístupný jedním prstem. Jaké nástroje na tom najdeme, kromě kleští a nože? Kromě kleští a nože, různý šroubováky, řezač pásů, klíč na kyslíkový lahve, v podstatě to, co potřebuje voják v terénu. V té oblasti Rescue měl se mě tady zaujal jednak nůž na řezání pásu a jednak takové univerzální nůžky. Tady máme vlastně jeden multitool, který, nebo multitool, je to nástroj vlastně Rescue, jmenuje se Zetrex. V podstatě je to úplně jednoduchý nástroj pro záchranáře, kdy tam máme řezák pásu, klíč na kyslíkový láhve a vlastně bodec na rozbíjení oken nebo skel. A ty univerzální nůžky? Univerzální nůžky tady bohužel teď nemáme, ale nicméně, co se týče univerzálních nůžek, tak je to novinka zase opět, která přijde na evropský trh v lednu 2014 a tyhle ty nůžky vlastně obsahují třeba štípač prstínků, zase řezák na pásy a jsou to nůžky, které vlastně jsou univerzálně skládací a je to něco, po čem se záchranáři hodně ptají. Tak já si myslím, že z toho musí být záchranáři úplně nadšení. Dneska na trhu nic podstatně neexistuje takovýhleho, takže vlastně Letterman je první, kdo něco takovýhleho vymyslel. Mně se líbí, že Letterman vytvořil několik řad, nejenom ty profesionální. Ty řady jsou různě koncipované pro různý typy uživatelů. Jednak jsou to řady úplně malinkých klíčenkových multitoolů do kabelky a nebo třeba na cesty letadlem. Případně potom další, to jsou takové ty kapesní záležitosti, které jsou víceméně malé, ale už jsou vybavené i kleštěma. V podstatě každý nástroj je vybavený kleštěma a akorát různé velikosti a potom samozřejmě už jsou potom heavy duty nebo full size nebo plný rozměry kleští, které jsou určený pro to každodenní používání tak, jak člověk potřebuje. Jak dlouho dává Letterman záruku? Záruka na multituly platí globálně 25 let. V podstatě ta záruka je doživotní, Letterman nepotřebuje žádný, nebo nepotřebujete doklad o prodeji, o koupi, nepotřebujete vůbec nic. Pokaždý, když k nám zákazník přijde, buď mu nůž opravíme, nebo dostane úplně novej. A chodí jich, předpokládám, hodně málo? Chodí jich málo, no. Není to moc reklamovaný zboží.